Ahoj, já jsem Maki a vítám se do dalšího Robloxu s Vandou. A máme tady opět od Iris obíčko, je tady teďka Candy Land. Máme to tady krásně všechno do růžova. Jo, a Venda se šel koupat do čokoládový řeky. Yeah. Maki, ale počkej, já teďko budu ten Augustus kdoule, no víš co. Pokud víte, z čeho to je nebo kdo to je, tak mi to napište do komentářů. A my si jdeme opět učit tohleto krásný oby. Jinak ještě taky takhle zmíním, vlastně minule, když jsme točili takhle tohleto obíčko, nebo ne tohleto, ale jiný život Iris, tak i Radikál ti tam dal poklonu. Viděla jsem ten komentář, ty jsi mu i odpovídala. To bylo moc hezký. A je pravda, řekl tam, že tady někdo si vyhrává s tím, jak to vypadá, a někdo to se s tím vyhraje, jak to vůbec funguje. Jo. Máme tady oblíbený tyhlety, nebo pro mě jsou třeba oblíbený tyhlety cukry. Myslíš ty checkpoint, nebo já myslím checkpoint, myslíš? Ne, ty checkpointy taky, ale tady ty mims, že jsme tam už měli hezčí checkpointy, ale jsou fajn. Jsou dobrý. Mně se občas líbí jenom to, že prostě jako to není klasický checkpoint, jo, že to je prostě udělaný nějak jako jinak, prostě holka umí. Ale jako je vážně. Fakt, že teďka vlastně máme lízátka, nebo aspoň to tak vypadá. Jo. To jako lízátka. Ne, to je cukrová vata na špejli. Vidíte, my příští týden jdeme, nebo vlastně nevím, kdy tohle vyjde, ale když to točíme, tak je to za týden, tak my jdeme tam. Tenhle, teďko, pardon. Tak jdeme na pouť. Do Kutné Hory je tam Sedlecká pouť po 2 letech, takže se těšíme. Je tam i nová atrakce, tak na to se taky těšíme, protože je taková trošku hodně nebezpečná. Takže pokud tam budete, tak tam na to nechoďte, protože budete malí na to. A Monča bude blade. Já si myslím, že Monču tam, moji segru tam nedostaneme, protože moja sestra, nevím, pod nějakého určitého věku, tak takovýhle hrozný atrakce nemá ráda a blije. Co tam máme napsaného? Přečítat. Sice to není nic společného s tímhle oby, ale jak Maki a Venda hráli ten proximulátor a jak tam Maki říkala historky, tak mám taky jedno. Jo, nějaký jsem tam četla ohledně žáv, už si to nespomínám, ale četla jsem je. A jako některý byly taky zajímavý, ale chápu, na mojí to prostě nemá, jo, když jsem rozsekala žávu sekačkou, no nic. No, já taky, to jsem si po tomhletom videjku vlastně říkal, sakra, s kým to žiju, no. Jo, to nevadí. Jinak teďka, jak říkáš, s kým to žiju, hodně lidí doteď tam píše, jestli nejsem bratra a sestra. Ježišmarja. Jo, to by byl asi incest. Takže ne, nejsme bratra a sestra, kdo je tady novej, nebo další dobu na to koukáte a máme divný humor, my to víme, ale bratra a sestra nejsme. Já bych vás asi zabila, kdyby to byl můj bratr. A navíc bych se s ním asi tak nebavila. Tak jo, story je to, že když jsem ještě chodila do školky a byli jsme zrovna venku, tyjo, storky ze školky si moc nepamatuju, nebo obecně jako nějaký věk. Vím, že první den jsem brečela, to bylo asi tím, jako končím. Tak jsem vždycky šla hledat ploštice. Je fakt, že teďka už vylejzej už nějakou dobu. Nazbírat do klímku a potom jsem jednu druhé vytahovala. Řezala jsem hlavky, trochu morbidní, ale vždycky jsem zašla ukázat učitelkám, oni se na mě dívali jako budoucí obra. S tím teda ploštice jsem teda jako nemučila tímto divným způsobem trhaní nožiček, třeba jako mravence a takhle. Ale vím, že my jsme měli nějakou oblibu, nějaký období, ale to bylo jenom 1 léto, že ze ségrou jsme propichovali žížaly. Ježišmarja. Jako fakt, kdo nevíte, tak žížela prostě vždycky to doroste, jo, prostě jakože vždycky to žije ty 2 části, když to rozpůlíte, a tak jsme to jako propichovali. No to já bylo jsem jako taky zajímavý. To, že já jsem spíš jako malý ty žížely vlastně rozřezával. No, ale to prostě, jako samozřejmě, když jsou nějaký malý, tak to jako nic moc, ale když najdete takovou tu velikou, jo, jako mě možný. Maki. No nic. Třeba co je fajn, že když takhle jako prší, například teďka strašně hodně často prší, tak vždycky, když jsme šli do školy, tak ráno vždycky byli na tom chodníku, ty žížaly úplně rozjetý, nebo i slimáci a takhle, jo. Třeba mi řekněte, slimáka nevidíte celý rok a když prší, tak je najednou všude vidíte, jo, ale v životě jako nevidíte normálně, takhle je jako pravda. Na ulici. Kde se schovávají, no? Já nevím, ale fakt by mě to zajímalo. Ale proč tady chcípám furt, když se to ani nedotknu? Tohle bude asi těžké pro nás všechny. Jo, hele, tak už asi vím cestu. Ne, tak nevím cestu. Tak co je? Hele, tam... Kurňa. Tohle, nebo tak... Hele, tak já fakt nevím, kudy teda tak máme jít? Chtěla jsem jít už na tom, jo, už jsem nevěděla. Já nevím, ale tamhle to někdo proskákal, Kuky to proskákala, nebo kdo, ne, Laurinka, nebo nevím kdo, jo, Lenka, SK. Jo, tak já nevím, no přijde mi to tam, že by to měli proskákat nějak, nebo... Tak ale WTF. Na to přijdem. Ty hitpointy tam jsou až moc velký. Ha? Hele, tady to někdo, Pavlík, to šel tudy okrajem, tak jdem přes okraj. Trošku to ovčím, dopročit, tak jo, tam musíme trošku ještě víc. Fakt hezky po okraji, fakt úplně těsně, abys jako pomalu nespadl. Tak možná shift lock? Ne, ho nechci zapínat. Tak to přeskočím, jo, už jsem to přeskočila. A, jsem tu. No dobrý. Ale koukaj, já jedu shift lockem, ale... Jo, tak jde, ale mně se to nechtělo zapínat, jo. Dobrý, jednu dobu to vždycky mám zapít celou parlamentně, jako celou dobu a pak prostě to vypnou, se mi to nechce zapnout, jo. Hele, hledáme správný bonbony teďko. Správný bonbony, dobře. Dobrý, tady následujeme, hele, dobrý, hop. Tady Lenku následujeme, no. Jo, dobrý, okay. A každý má své obíčko, hele. Já mám modrý, dobře, tak já jdu sem. Černo-červená je lepší. Ne, tohle je takový hezky barevný. Já tady mám sakra. Jaký z těchto států nepatří do Jižní Evropy? To si já... Máš asi ve škole zeměpis, co? Já nechci říkat, Itálie, ale ona Maki evidentně, ona se asi hodně ví věcí, protože evidentně, myslím si, že jsem v některých videích říkal, že ty nemáš ráda zeměpis, že ho vůbec neumíš. A já tady mám matiku. Dobře, počkej, sever, jižní, pojď. Tak já teďka umřu, protože jsem se na to spawnula na začátku. Do jižní jsem tam měla, nebo do severní. Kurňa. Tak, když tady máme, jaký z těchto států nepatří do Jižní Evropy, severy, dolů, tak tím pádem to bude Francie, ta je víc jako na západ. Ale ne, tady by to z těch, kterých měst je v Itálii. Ty vogo. Budu kopčit, co tady je? Kopčit. Marseille, Valencie. Verona, těchto měst je... Jo, Verona, to bych věděla, to vím. Který z těchto řek protéká území... Dobře, tak budu tady věřit Pavlíkovi, řeky mi v životě nešly. Tak chceš radit něco takhle? V jakém století proběhla ve Velké Británii průmyslová revoluce? Očividně 18. století, 19. 20. Kdyby tam byla bitva na Bílé hoře, tak to dám, to je 1621, to si pamatuju od základní školy, prostě je zajímavý, že si to pamatuje doteď i moje máma, jo, který je pomalu, no hodně, ale to je podle mě, ale každý vám to řekne, vím, že i někteří, nevím, kdo to byl, jestli Steak někde, taky něco takového dával, že jediný, co si pamatuje, tak je bitva na Bílé hoře 1621, to je fakt jediný rok, který jsem si zapamatovala snad ve škole. Já teda ne, no, to já si třeba nepamatuju. Jo. To je fakt jediná bitva, kterou vám řeknu. Neřeknu jako první a druhá světová, ale jo, to si taky pamatuju, ale z těch, to bylo hodně dávno, tak jenom tuhletu. Hele, vlna čokolády, to je hustý, jak je to rychlý. Hustý, hele, my můžeme i stát v podstatě, nemusíš ani chodit. Ale dosekal ses dobře, že tam i dopadlo. Tak pokračujeme dál, hele, další vlna čokolády, ok, ježišu, a to je dobrý, tohle se mi fakt líbí. Hej, ale tohle je mega dobrý, to je jako fakt hodně dobrý. Jo, no, vlnovej speedrun, když tak tohle řekneš. Tohle je hodně dobrý, v podstatě ale nemusíte ale chodit, že jo? Jo, no. Když máš speedrun, tak tam musíš furt mít to, jakoby dvojitý Včko a držet to. Hustý, ok, jdem dál. Co jdeme dál? Jo, no, už máme finále. Jo, už máme finále. Ne! Vážně, Vendo. No, zabili mě cukrové proužky. Cukrové proužky. To mi připomíná. Jo, jinak počkej, ani si neříkal, jaký jsi tam měl ty otázky u matiky. No, já tam měl šílený matematický otázky, jako ve stylu... kolik tam bylo snad, ježišmarja? 360? Ne, já nevím. No prostě jako na začátku úplně v pohodě, no. Ale promiň, na poslední příklad jsem musel použít tu kalkulačku, protože to byl jako takovej fakt jako strašně dlouhej, bylo tam děleno krát a takhle, takže jsem říkal na to prcáma. To jsem fakt vzal kalkulačku, no a ve finále ani kalkulačka mi to nevypočítala, tak jsem to náhodou prostě tam zkoušel. Ani kalkulačka mi to nevypočítala. Ne, oh, prostě. Byly tam 3 odpovědi, tak jsem 3krát nebo 2krát umřel, co tím už to šlo, no. Gratulace, jste na konci, máme tady toho našeho netopíra, ten je strašně hezký. Pokud mě chcete zase podpořit, no to si píš ven, kolik tam budeš dávat, abych tě mohla předehnat. Nevím, kolik máš, no. Minule, nevím, jestli to tam bylo na konci, ale dávali jsme tam donate, dlouho se to nechtělo načíst, ale byla jsem na prvním místě, jako vždy, že jo. OK, no nic, já bych to asi tady ukončila, Venda určitě tam čeká, ale já si počkám, než tam něco dá, já si tam dohodím. Doufám, že se vám to líbilo, pokud jo, zanechte like a napište tam něco fajn Iris, děkuju a my se vidíme do dalšího videa, takže se mějte krásně a čus. Čus.